vyhráli jsme, jsme spokojení s třema bodama, ale po debaklu 7-1 minule v Teplicích v minulém kole nejsme spokojení herně. Byl to spíš boj a umíme doma určitě hrát lepší fotbal a chyběla mi lepší ofenzivní stránka našeho mužstva, takže jsme rádi, že jsme urvali 3 povinný body, ale jinak máme co dohánět a musíme se určitě zlepšit. Tak samozřejmě nejsme spokojení, protože po vydařeném zápasu s Motorletem jsme čekali, že navážem na dobrý výkon, bohužel se nám to nepovedlo. První poločas jsme se hráli velmi špatně, druhý poločas jsme hráli už líp, ale bohužel bez gólového efektu a pokud venku nedáme branku minimálně jednu, nemůžeme povyšlet na body, protože byla to samozřejmě sporná branka od domácí, kluci tam řvali, že to byla ruka. Já to samozřejmě z takové dálky nevidím, ale bez góla nemůžeme být úspěšný venku. Jsme byli týden prohráli vlastně o 6 gólů v Teplicích a pro nás to byl dneska vlastně zásadní zápas vlastně o 6 bodů a to se nám podařilo zvítězit, i když to bylo jen tak, ale je to, jak říkáte, o gólu a ten jsme dali my a proto jsme vyhráli. Je to určitě velký zklamání, protože tohle to byl jeden z nejhorších soupeřů, prostě nejli vůbec nejhorší, který je za minulou sezónu a jsem tady potkal v té divizi a my prostě tady našima chybama, nebo já nevím ani jak to říct, spíš naší hloupostí prostě hrajeme úplně něco jiného, než máme a pak to takhle dopadne, no. Prostě kdyby jsme hráli svoji hru, prostě to, na co máme, tak tady to dopadlo úplně jinak. Tohle to je na zamyšlení prostě pro nás a musíme prostě ten přístup úplně kompletně změnit, protože když budeme takhle pokračovat, tak budeme prohrávat s každým takovýmhle mančaftem a myslím si, že my máme jako momentálně trochu navíc. Tak k hodnocení zápasu prohráli jsme tady 1-0, bohužel byly to takový specifický podmínky, ale na to se nemůžeme vymlouvat, protože pro oba týmy je hřiště stejný a míče stejně kulaté, ale bohužel domácí nás porazili jednoduchou hrou, kdy nakopávali míče do vápna, my jsme se snažili hrát kombinačně. První půle byla asi vyrovnaná téměř bez šancí, ve druhé půli jsme měli nějaký nadějní situace, který jsme bohužel prostě nedotáhli a bez góla se u venkovních soupeřů těžko boduje, těžko vyhrává. A dostali jsme góla asi kolem 80. minuty po velmi sporné situaci, kdy z mýho pohledu předcházel jasný offside a hráč si to sklep úplně evidentně rukou, rozhodčí to viděli, bohužel rozhodli jinak, takže nám nezbývá, než poctivě trénovat celý týden, připravit se na další domácí zápas a věříme, že ztracený body zase získáme.